Bylo to dneska úžasný a co mě nejvíc překvapilo, tak jste byli vy, jak jste se dneska chovali a jak jste na nás čekali. Díky moc! Wow! Tohle je to, co mě překvapilo. To je to, co si nepředstavíš. To je prostě to, co... To o tom si ani nezdá, tady o tomhle. Jaký to je najednou vidět tu obrovskou masu lidí, kteří jsou tady kvůli vám a kteří prostě chtějí vědět, co děláte, nejenom, že klikají, nejenom, že odebírají, ale že prostě přišli a že se o vás zajímají takhle tváří v tvář. Je to super a já jsem moc rád, že je vás tady tolik a že to je neuvěřitelný, pojď si kolik tady lidí. Dáš mi to na tu tyč? Víš to? A sakra. Jirka Král, který byl v gamingu, děkujeme moc, Jirko. Další, koho bychom se mohli určitě zeptat, je Gogomen, takže Gogo, jestli to můžete prosím. Pojď nám to taky shrnout, co ty, jaký to tam bylo? Ja si vážim všetkých rodičov, ktorí vydržali 7 hodín čakať na fotku v garáži. Bolo to úplne úžasné a ľudia boli hrozne milí a najlepší pocit dneska, fakt úžasný zážitok. Takže ďakujem všetkým. Tak když už to tady probíráme takhle stage po stage, respektive zónu po zóně, tak já bych možná ještě poprosila, jestli by jsem... Tak Gabčo, pojď, ty ses přihlásila. Tak Tereska, dobře? Terry Blitzen. Teresko, řekni mi, co tě dneska nejvíc překvapilo u vás na fashion stage? A jestli mi můžeš říct, jestli jsi třeba dostala nějaký pěkný dárek. Tak, já začala se těma dárkama, protože těch bylo docela dost a to je teda první věc, co jsem určitě nečekala. A je tam spousta čokolády, já mám alergii na soju, takže budu večer vypadat jako křeček, protože se vidím v 11:30 na posteli, jak to budu jíst. A věc, co mě fakt překvapila, bylo prostě tolik lidí, to je neskutečný, nikdy jsem to nečekala. Přijdu trošku jak Karel Gott, já jsem to nikdy nečekala, ale já jsem to fakt nečekala. Já jsem strašně ráda, že vás tady máme tolik a teď jenom koukám, je mezi váma někdo z té hudební stage, je tady Johnny, nebo Slza, máme tady někoho z vás? Když už to bereme takhle, Rejgo, není tady někde? Nevidím tady nikoho z vás, kdo by byl z hudby. Ne. No tak, to budeme muset nechat asi na potom, abychom se zeptali, jak to vypadalo na musicu. Nicméně, já bych vás teď poprosila, abyste dobře poslouchali. My máme před sebou vyhlášení, na který čekáte. A já řeknu jednu věc, která vás bude strašně motivovat. Vy jste měli posílat na Instagram fotky, které měly mít hashtag jdu na youtubery. A ty z vás, kteří vyhráli, teď dostanou neuvěřitelnou možnost, aby se vyfotili s kýmkoliv z youtuberů, který tady jsou, respektive klidně se všema, pokud budou chtít mít fotku úplně se všema najednou. Já tady mám seznam těch z vás, kteří posílali fotky na Instagram. Ty fotky se zhodnotily a ty nejoriginálnější, nejlepší byly vyhodnoceny a právě teď dostanou dárečky a hlavně tu možnost, aby se potkali i s těma, který tady právě teď stojí. Takže dobře poslouchejte. Vítězi této kategorie, tedy Instagramové YouTubering Awards, jsou Patricie Valentová, Káťa Nguyen, Slávek Famte, Magdalena Štoková, Matyáš Melichar a Stella Konečná! Pojďte sem k nám dopředu, ať vás vidíme. To jsou oni, pořádně jim zatleskejte! Koukáme na vás. Pojďte takhle dopředu, ať vás všichni vidí. Pojďte se ukázat, projděte se pořádně, zatleskejte jim ještě jednou.
Tak a teď si pojďte pro ty dárečky a hlavně nám pojďte říct, s kým se chcete vyfotit, jestli chcete úplně se všema. Chcete si udělat velikánskou jednu fotku? Jo? Tak já vás poprosím, jestli se můžete všichni, prosím vás, tady nějak se skupit do jedné velké hromadné fotky, která bude vypadat v podstatě jako sraz střední školy. Tak pojďte. Ještě vám rozdáme taky dárečky. IQ-landia, poukázky od Zutu, to všechno vám náleží. A jedna velká fotka, kterou právě teď dostanete se všema youtuberama. Chcete i selfiečka, nebo vám stačí profi fotky? Já už mám pocit, že v současné době jsou snad lepší selfiečka, teda ne, že bych jako pohrdala pány fotografy, to vůbec ne. Ale snad se to i víc cení, tak se jenom ptám. Tak co, takhle vám to stačí? Jste spokojení? Výborný, máme odfoceno, aspoň doufám. My vám ještě jednou děkujeme, tleskáme vám za originalitu vašich fotek, byli jste úplně skvělí. Případně se můžete, jestli chcete tady u někoho zastavit, podat si ruku se svým oblíbeným youtuberem, pokud jste